Dobrý den. Zavítali jsme dnes do salonu Kozička. Dobrý den, tady logo. Ano, logo salonu. Zaber se to pro reklamu. Ano. Logo salonu Kozička. Máme zabráno. Salon. Zde Bára přišla s přerostlými, ale umytými vlasy. Velmi dobře. Krásný, vojný. O, ty vojný. Ale nebývá to zvykem zdaleka, že? Nebývá. To víš, po pár letech to naučila. Takže nyní stříhávám vlasy. Ano. Aby se to dalo lépe upravovat. A aby to opticky změnilo obličej. Výborně. A plánujete nějakou radikální změnu? Jako lehce podholit. Vůbec ne. My máme rádi stereotyp. Žádný změny. Hlavně žádný změny. Dobrá. A ještě zaberte logo. Ano, ještě jedno logo, ano. Koukala jsem, že máte ještě jedno logo na noze, ale nezdá se mi to moc kozí. To je kozí. Tak to je znak pro kozy. Ano, výborně. Děkujeme za rozhovor. Taky děkuji. Zase příště.